Nakolik byste řekl, že podmínkou vašeho úspěchu je rozvoj technologií? Protože před 20 lety bychom tady pravděpodobně sedět nemohli? V podstatě úplně zásadní. Hmm. Uh, tím, že uh, dneska je to opravdu relativně malý biznis, my se tady bavíme o tom, že Fingut vlastně tento rok profinancuje nějakých 300 plus milionů, a, ale jako, což v rámci crowdfundingových platform tohle typu je zase relativně hodně. Na druhou stranu, když to porovnám s tím právě třeba s bankovním sektorem, no, tak lítáme hodně, hodně nízko pod radarem. Uh, ale uh, je to o tom, že vlastně, abychom tohleto jako zvládli a byli jsme efektivní na té druhé stránce, tak ty technologie jsou pro nás hmm. absolutně zásadní. A je na druhou stranu... Jako kdybych tady řekl, máme skvělou technologii, nikdo jiný na světě ji nemá, tak budu kecat, protože tak to prostě není. My se snažíme, v podstatě ta technologie nám pomáhá k tomu, aby jsme zlepšili ten proces, aby jsme zlepšili tu službu. A hmm. ta technologie vlastně by neměla být vidět hmm. vůbec. Jo? Hmm. A to, co vlastně my Řešíme, tak první věc je, že my musíme škálovat uh, tu platformu, protože to není webová stránka. Jasný. Je to vlastně vedle toho nějaký databázový systém. Mm, mm. A v momentě, kdy my spustíme tu aukci, jak si jako ohříváme tu publikum v úzovkách, takže ten daný moment tam je stovky lidí na webu, který uh, prostě uh, tu stránku refreshují, což znamená prostě tisíce dotazů na tu mm, databázi. Mm. Jo. A stalo se nám, že když jsme jako připravili opravdu zajímavou nabídku, tak nám ten web prostě spadnul. Takže, takže první věc, věc je ta infrastruktura, kterou vlastně jsme řešili, my ji budujeme teďka na to, že do tří let bychom chtěli mít 25 tisíc investorů v té databázi a to je vlastně ten robustní jako systém, který hmm. je ten základ, který my tam chceme mít. A z druhé strany je to o tom jako risk managementu, který pořád vlastně dneska dělá ten člověk. Hmm. A my, když jsme se bavili s bankéři, tak všichni říkají, nemůže to být jinak. Jo, Musí tam sedět ten člověk. Možná, že musí, ale z mého pohledu nebo z toho našeho pohledu jako to může být až ten finální jako palec, který on na to dá. A je to asi o tom, že v podstatě my teďka to máme rozsekaný ten proces na jako x částí a každý se snažíme kousek, mm. v podstatě, když to řeknu, jednoduše zdigitalizovat mm. nebo využít nějakou technologii, mm. která nám to, nám to zrychlí a, a, a tím pádem budeme schopni rychleji dát tu informaci. Ano, můžeme to vystavit, dáme peníze a pak v podstatě ten výběr peněz jako už není tak dlouhý. Hmm. Nejdelší je proces sběr podkladů, hmm. pro tu analýzu a pak tu analýzu udělat.